Dneska jsem se rozhodl, že Laoty otestuji, byť se píše jako silniční, tak na lehkém krosu v Brdech. Jak už znáte, z dílu z jednokolky. Jdeme na to. People think they've got me figured out. They don't really know what I'm about. I wanna live the way I feel, and I won't settle for a me that isn't real. I change. Jak tohle samozřejmě lepší. Tak včera jsem se s tím pohádat s jedním dětkem, jsem ho zatroubil a on, že to nemá co být, ne? A já mu říkám, pojďte se na bok tí koloběžky, kolik tam je napsané? 25? Jo? To je sem co, jízdní kolo, jo? No, takže samozřejmě nic. Všichni víte, co máte Laoty, že můžeme smažit mnohem víc než 25. Výčky a jel 8, 8 km, možná 7, jo? A zase prostě někdo má problém. Já chápu, že se toho bojí, já chápu, že to je inovace, ale prostě holce budou stále muset nějak nějak vycházet. Mimochodem odešel po cyklostezce, jo? Tak tak. No, nevím jak budu slyšet, to je docela vítr. Teď jsem v lese. Je tu asfalt, je to docela dobrý dílo, než to peklo, který jsem tady jel. Stejně jedu 15, jo. Vidíme, jestli záběry budou vůbec použitelné. O je. Auto, dobrý. Čerka. To je tak. Nepotřebuji provokovat, neprovokuji. To je úplně zbytečné. Ale jsem mám kameru na všechno, kurva. Silnici, blá, blá, blá. Jim to úplně jedno, když se nechováš jako tři tečky, tak jim je to úplně šumák, věř tomu. Teď jeli policajti, zastavil se, pustil se mě, zamával, pokračoval, nikdo nic. Myslel jsem sama, jo, pomalil jsem, uhnul jsem, tohle. Takže jednoduchý. Nechovat se jako debil. A můžeš si v podstatě jezdit, jak chceš. Mimo chodníku mezi lidma jsem řekl, že to velký kretén. Takže tak, to se tady vidím s ním, že píči. A mimochodem, tady na tenhle terén si stačí s jedním motorem, s jedním. Má to náhod na oba dva a eko vole, žádný turbo. Zajímalo, na co bude potřebovat to turbo, tyhle. Jo,